ten jsme kreslili v Praze, ulice Nekázanka, číslo 10, páté patro, poslední dvě patra, schody jako do nebe. A tam jsme na začátku měli jednu místnost, potom dvě místnosti, ale některé věci jsme kreslili u Šrámka. Pan Šrámek tehdy měl ten zahraniční odbor konstruktivy, ale základní návrh jsem dělal v této děuře v pátém patře Nekázanka 10. A setrval jsem tam téměř 25 let. Neuvěřitelná doba. Prostě ty možnosti, které dneska jsou v těch materiálech, my jsme museli být velice skromní a i ten pavilon postavit za velice rozumné prostě peníze. A navíc ho udělat ještě tak, aby byl prodejnej. A on se dobře prodal a je na místě a funguje, i když na dvou částech je to rozdělený, ale je to krásný, pač to je opravdu jeden z mála pavilonů, který přejel na Newfoundland. Všechny ostatní prostě byly prodaný a postupně se stejně všechny zlikvidovali. On byl výstřední, celý přízemí otevřeme kompletně přes sklo, aby ten pavilon byl jakoby ve vzduchu. Uděláme k tomu tu druhou partii té restaurace, která sama v Bruselu ohromný úspěch, ale v Montrealu ještě větší. Kachna na pomerančích se stalo prostě heslem. A pak celá řada přátel, který volali z Ameriky, a že nechtějí nic mimořádného, že chtějí na tu výstavu, ale že hlavně chtějí do hospody. Ať uděláme jenom guláš s rohlíkem a naši Plzeň. No vyšly ohromné recenze. Prostě hned prostě po otevření ty novináři, aniž byli ničím podplaceni nebo nuceni, prostě se jim to ohromně líbilo. A jak se to dostalo na první stránky novin, tak tím byl dán povel, abyste ještě nebyli v československém pavilonu. No a ty záběry jsou známý, že se otevřuje brána ráno a lidi s úprkem letěli, aby nestáli 6 hodin, ale aby stáli třeba jenom hodinu a půl, aby se dostali dovnitř. Poněvadž u nás byly až 6-hodinové fronty dostat se, já bych to nikdy nevydržel. Ty Kanaděni to vydrželi.